Božena Sekaninová, senátorka, členka výboru pro zdravotnictví a sociální politiku. Paní senátorko, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Začněme u S-karet. Vláda nepodpoří váš návrh, který by S-karty rušil. Váš stručný komentář, prosím. Tento projekt je od počátku špatně nastavený a vůbec neřeší potřeby těch, kteří dávky pobírají, ale nahrává zisk těm, kteří se na tomto projektu podíleli. S-karta jako identifikátor je hloupost, protože jako identifikátor slouží občanský průkaz. To znamená, vy ty návrhy, ostatně s tímto kabinet dnes odmítnul, že Ministerstvo práce a sociálních věcí připraví do projektu nějaké změny, například toho typu, že S-karta bude pouze jakýsi doklad totožnosti, nebude nutný účet u České spořitelny související s S-kartou. Tyto změny vy, až přijdou do Senátu, nepodpoříte. Já to určitě nemohu podpořit a my kolegové určitě také ne, protože tak, jak jsem řekla, jestliže jako identifikační kartu máme občanský průkaz a pas, já nevidím důvod, proč bychom měli mít další identifikační kartu. Jako doklad pro nárok na sociální dávky příslušné? Ale jako doklad na sociální dávky stačí průkazky, který máme plný sklady. Co tedy teď budete dělat dál? Vy jste něco navrhli, vláda k tomu dala zamítavé stanovisko. Dá se tedy předpokládat, že vaše iniciativa v Poslanecké sněmovně neprojde? Budou-li tedy vládní poslanci hlasovat s vládou? Jaké budou vaše další kroky? Pane redaktore, ale vy předjímáte, protože sněmovna ještě tento senátní návrh neprojednala. Samozřejmě, a vy na to tedy nejste připraveni, vy o tom zatím nepřemýšlíte, co budete dělat dál. Ale jediné, co je správné, i vláda několikrát se vyjádřila, že projekt S-karty je špatně nastaven, je špatný a nejlépe by bylo ho zrušit. Dnes ale máme tady za 300 milionů vytištěné S-karty a hledáme pro ně uplatnění. A to je úplně opačný postup. Nicméně jsme v té situaci, kterou jsem popisoval, a vy, pokud tedy o tom nepřemýšlíte, tak stačí odpovědět, ještě o tom nepřemýšlíme, co bude, až to sněmovna zamítne. Nicméně ptám se znovu, máte připraveny další kroky? Další kroky jsou ty vrátit se k té alternativě, která byla předtím. Dát průkazky a jet podle starého, protože jediný tady přínos pro ministerstvo je, že lidé budou platit poštovné. Česká spořitelna už se nechala slyšet, že bude-li S-karta jenom identifikátorem, tak ten projekt není pro ní zajímavý. Nicméně už s celým projektem měla nějaké náklady, asi 300 milionů korun. Podpoříte případné kompenzace pro Českou spořitelnu? Já osobně bych podpořila případnou kompenzaci, protože do budoucna nevidím důvod, proč by Česká spořitelna měla pro nás, pro ministerstvo, vyrábět S-karty. To je prostě postavený na hlavu. Česká spořitelna k tomu vůbec nemá žádné kompetence, proč by měla pro nás dělat S-karty. Takže případnou kompenzaci bych eventuálně podpořila, protože když si vezmu, že do budoucna bychom měli drahé S-karty, mimo těch papírových, co máme plný sklady, a ještě bychom museli nakoupit čtečky a v dnešní době nevíme, kolik čtečky stojí a hlavně nevíme, kolik jich potřebujeme. To znamená, ten projekt je od počátku špatně. Takže kompenzace pro spořitelnu v případě, že ten projekt úplně skončí, to byste podporovali? Byla by to krajní varianta, ale já věřím, že než to bude projednávat sněmovna, že argumenty budou natolik silné, že to nakonec sněmovna schválí. Ale v případě nutnosti uděláme všechno pro to, aby projekt S-karet byl likvidován zcela. To znamená, i jsem pro případnou kompenzaci.